Neúspěšná sabukra, ale Rajpon Prater už trošku pletl nožičkama. Oběma celky. Takže Jenniburg asi nehraje úplně na 100% a 3 na nikoho, Dominik Lukáč. Bude to on? Bude to on. Na Bělek. Petr Bohačík si došel pro trojku. Snopek. Tak komu? Havlíkovi? A Šmíd až dokonce výborně, kluci. Tak to domácí dnešního zápasu. Matěj Snopek se výborně obtočil kolem dal. Petr Bohačík, že by za tři? Ne. Ale máme tady Filip Šmída, tady výborně doskakuje. Co s tím nejlepším, co přes české lize je. A může být jenom dobře. Ať si budou zakonal své hry, ať si dnesky lize chce zareagovat. A to bylo krásné, krásné